Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Chyba, co udělat, když nastane? Uvědomte si, že jsme lidé. Pravděpodobně jste za život stihli udělat již mnoho chyb, kterých litujete. Každá chyba je nepříjemná, ale zároveň je to způsob, jak se něco nového dozvědět a naučit. Přečtěte si více a zjistěte, jak se snadněji vyrovnat s chybami. Odkaz najdete pod tímhle videem.